V jednom z předchozích dílů téhle série Proč Webflow, odkaz vám nechám tady nahoře v kartě, jsem mluvil o tom, že díky Webflow, což je no-code nástroj pro tvorbu webových stránek, lze ušetřit u individuálních webů až třeba o polovinu nákladů oproti třeba například WordPressu. No a dnes vám ukážu ještě jeden způsob, díky kterému můžete profesionální webové stránky postavit doslova za pár korun. Tak pojďme na to. No a ta odpověď je jednoduchá. Postavit na šabloně. Webflow totiž aktuálně nabízí přes 2000 hotových webových šablon od různých autorů, jejichž cena se pohybuje většinou někde v rozmezí 30 až 80 dolarů. No a přestože k tomu musíte ještě počítat práci webaře, který vám tu šablonu upraví podle vašich potřeb, oproti individuálnímu webu jste cenově úplně někde jinde. Čili ten proces tvorby šablonových webů, obecně šablonových webů, je značně zjednodušený. Zatímco u individuálního webu se vytváří design na míru a ten se následně převádí a kóduje do Webflow a okolo toho je mraky dalších věcí, tady si vyberete vhodnou šablonu, která vám typově, obsahově nebo graficky vyhovuje a protože je šablona de facto hotový web, tak následně už jenom upravujete barevnost, logo, rozmístění prvků a hlavně obsah. Vůbec teda nemusíte řešit celkový design nebo například jestli to funguje na mobilním zařízení a tak podobně. Individuální weby mají nepochybně řadu svých výhod, budu o tom určitě mluvit některých ze svých dalších videí. A sice to není pravidlem, ale zjednodušeně řečeno, pokud začínáte podnikat nebo jste menší firma, živnostník, určitě pro vás šablonové řešení bude vhodné. Tím spíš pokud máte nižší rozpočet, v tu chvíli úplně zapomeňte na individuální web a soustředte se spíš na obsah a internetový marketing. Protože k čemu vám bude úžasný individuální web, když už vám nezbydou prachy na reklamu a nikdo na něj nepřijde. A abych nezapomněl, než začnou příznivci WordPressu prskat, samozřejmě šablonové řešení není nic nového. Ale tohle video je o šablonových řešeních obecně. Ale to, proč to uvádím jako jednu z výhod, proč Webflow, je to, že Webflow tomu šablonovému řešení zase dodává tu svoji lehkost. Šablony jsou totiž často dělaný pro co nejširší spektrum zákazníků, protože ideálně musí být vhodný jak pro finančního poradce, tak například třeba pro truhláře. Takže tím pádem WordPress šablony obsahují mraky balastu, mraky modulů a všeho možného. Takže vy, co musíte, tak musíte začít ořezávat. Jo, jenže u WordPressu to není tak jednoduché. Takže většinou to končí spíš tak, že než aby se něco ořezávalo, tak se to spíš schovává. No a tím tam ten balast na pozadí zůstává, web se tím zpomaluje, je nepřehledný a to například vůbec se mluví o bezpečnosti. Oproti tomu šablona na Webflow to je procházka růžovou zahradou. Dává to tím pádem větší možnost, jak se šablona dá upravit podle vašeho biznisu nebo vašich potřeb, aniž by u toho váš webař zešedivil, anebo možná spíš vy při placení jeho faktur. Takže pokud chcete poradit, jestli je pro vás šablonové řešení vhodný, napište mi do komentáře, anebo mi rovnou napište na můj e-mail. Já jsem Pavel Švejda a budu se na vás těšit u dalšího videa, třeba u téhle série Proč Webflow. Mějte se.